vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude další dárek na cestách. Ano, je to tak. V neděli to byly přesně 2 roky, co jste taky dosáhli na mém kanále počtu 800 odběratelů, což je naprosto neuvěřitelné číslo, který si zaslouží prostě odměnu a velký díky. Takže jsem se rozhodla, že vás opět odměním a tentokrát odměním 2 odběratele. A snažila jsem se do toho balíčku zařadit věci, které už mám oskoušený a které mám ráda. A chtěla jsem se o ně s váma podělit. Takže nejdřív vám ukážu, o co můžete hrát, co můžete získat a pak vám řeknu nějaký pravidla k tomu a další orientační věci. Tak, jako první jsem vám do toho balíčku koupila tady ten šampon od Timotej, který je s výtažkem z kameliového oleje a je určen teda pro barvený vlasy. Já, když jsem to kupovala, tak jsem se původně ani nevšimla, že je to probarvený vlasy, ale normálně to používám i na svoje nebarvený vlasy, nebo teď už si přes rok vlasy nebarvím. A žádný jakoby nekalosti to na těch vlasech neudělali, takže si myslím, že vám neuškodí, i když si třeba vlasy nebarvíte. Další věcí, kterou jsem vám pořídila do balíčku a kterou mám hodně oblíbenou, je tady ten odličovač voděodolného make-upu od Garnieru. Tenhle je s výtažkem z hroznu a je to jeden z nejlepších odličovačů, který jsem kdy vyzkoušela, takže ho pošlu na vyzkoušení i vám. Další věcí je tady ten hydratační krém na ruce s kakaovým máslem od Avonu, který je teď nově v nabídce, nebo možná byl i dřív, ale já jsem se ho všimla až teď. Krásně voní, hezky hydratuje a budu ráda, když mi třeba napíšete, kdo ho získá, jestli jste s ním taky tak spokojený jako já. Tak, další věcí, kterou jsem vám do balíčku přibalila, je tady ten vzoreček od Biodermy. Je to Sebium Pore Refiner, který má za úkol, konečně to zaostřilo, který má za úkol stahovat pory. Já to používám třeba jako bázi pod make-up, aby mi to ty pory krásně stáhlo a můžu jedině doporučit. Je to úplně skvělý a doufám, že budete tak spokojený jako já. Tak, další věcí bude tady ta řasenka od Rimmelu. Tady ta zelená Scandal Ice Flex, která má ten klasický veliký kartáček. Já vám ho teď neukážu, nebudu to rozbalovat, ale zase jedna z mých nejoblíbenějších řasenek. Další věcí, kterou v balíčku najdete, bude i tady ten Stay Matte Cream od Essence. Tenhle ten je v odstínu 02 Smooth Berry. Zase teď ho Essence stahoval z prodeje, takže jsem zautočila na výprodejový stojan a nakoupila jsem je i pro vás, protože je to opravdu skvělý. Má to dobrou pigmentaci, dlouho to vydrží a nemůžu si na něj stěžovat. Co jsem vám pak taky koupila, je zase od Essence, je to tenhle ten All About Matte Fixing Powder, který jsem pořídila teda i pro sebe a nemůžu si na něj stěžovat, krásně opravdu ten make-up zafixuje, nedělá žádný hrudky na obličeji, je teda průhledný a krásně opravdu zmatní tu pleť. Tak a blížíme se do finále a další věcí, kterou teda ještě v balíčku najdete, bude tady ta paletka zase od Avonu. Je to paletka 8 odstínů, tentokrát jsem teda zvolila takový trošičku šílenější barvičky. Vám to takhle ukážu. Jsou tam takovýhle blázní barvičky, asi to nebude úplně pro každýho, ale mně se ta paletka opravdu líbila a říkala jsem si, že ne každý se má možnost dostat k Avonu, nebo ne každý k tomu má takovou důvěru, aby si to z toho katalogu objednal, takže jsem vám to takhle chtěla zprostředkovat prostřednictvím tady toho dárku na cestách. Tak a už jsme skoro ve finále. Mám tady 2 poslední věci, které v tom balíčku najdete a ty se v každém balíčku budou lišit, protože už jsem je nesehnala 2x. A za prvé to bude teda tenhle ten lák od značky Gauche. Jeden bude v odstínu 620 Tropicana, to je tady ten. A jedna z vás v balíčku najde tenhle ten odstín 543 Pink Rose. Takže to je věc, která se v balíčku bude lišit. A druhou věcí, která se v balíčku bude lišit, bude tady ten náhrdelník. Jedna bude mít zlatý náhrdelník v balíčku a jedna bude mít takhle stříbrný, protože už prostě neměli 2 stříbrný nebo 2 zlatý, takže jsem vzala každý jiný. Doufám, že vám to nebude vadit.
A tohle to teda bude úplně kompletně všechno, co v tom balíčku najdete. Já vás poprosím, aby pokud se chcete týhletý soutěže zúčastnit, abyste zase byli mým odběratelem tady nebo na blogu, aby pokud jste mladší 15 let, abyste se doma zeptali, jestli v případě, že vyhrajete, jestli mi můžete poskytnout svou adresu. No a dáme si takový jako poslední pravidílko, abyste mi tam zase něco hezkýho napsali a mě zase nenapadá žádná inteligentní otázka. Takže to uděláme tak, že mi do komentářů napište nějakou svoji oblíbenou youtuberku, protože já mám nějaký v odběrech, ale většina z těch holek prostě najednou přestala točit a já se tak jako trošku nudím a hledám jako nějaký nový youtuberky, takže pokud třeba natáčíte vy videa, tak mi dejte odkaz na svůj kanál nebo na nějaký svoje oblíbený, abych zase si rozšířila obzory. No a asi... Jestli chcete, tak mi napište do komentářů, jestli chcete radši balíček jakoby s tím zlatým náhrdelníkem nebo s tím stříbrným. A udělám to tak, že pokud vylosuju dvě děvčata, které si řeknou stejnou barvu, tak dostane prostě přednost ta, kterou vytáhnu jakoby první. Takže když já nevím, vytáhnu Hanku se zlatou a Verču se zlatou, tak prostě Hanka šla první, takže dostane zlatý a Verča prostě dostane stříbrný, aby to bylo tak nějak spravedlivý. Snad vám to takhle bude vyhovovat. No a budu doufat, že se zase zúčastníte, že vás bude hodně jako minule a že mě zase bude od vypisování vašich e-mailových adres úplně bolet ruka. Takže si to zopakneme, věci jste viděli, napište mi do komentářů svůj e-mail, kam vás můžu kontaktovat, napište mi, jestli chcete zlatý nebo stříbrný náhrdelník a napište mi nějaký svoje oblíbené youtuberky, ať se prostě nějak zabavím, když už teda sedím doma na zadku a nemám žádnou práci. Snad si to budete pamatovat, já vám to když tak všechno napíšu dolů ještě do infoboxu a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!